Mluvíme-li o lásce, mluvíme-li o pozitivních emocích, uvědomil jsem si, že máte emoce, které vám vyprchávají rychlejc, a pak máte emoce, které vám vyprchávají dlouhodobě, nebo dokonce zůstane celoživotně. Zamýšlejte jste se nad tím. To znamená, jsou pozitivní emoce a pozitivní emoce s velkým P. A já jsem si to rozdělil tak, že vlastně ty pozitivní emoce jsou jako na určitém kontinu, který začíná potěšením a končí radostí. Co je tou proměnou mezi tím, je čas. Všimněte si, potěšení je něco, co vyprchává. Dáte ženě kytku. Dejme tomu, že ano, v okamžik předání je potěšená, můžeme i říct, že má radost. Je tu jeden velký problém, že za 2, za 3 dny, možná za 2, 3 hodiny, nevím, už o té kytce tolik neví, respektive to potěšení už třeba tam není. Podobně je to s nákupem těch cílových položek. Zamyslete se, motivačních, koupíte si auto, ano, máte z toho ten daný den třeba radost. Ty mladí lidé, že jo, ten hokejista, fotbalista s tím autem sportovním chodí jak zástupce Boha na zemi. A bohužel po 3, 4 měsíců už jim ta radost někam klesne. Už by možná nový. Tak jsem si uvědomil potěšení. A pak jsem si vzpomněl na své vnučky. Kdy jdete kolem hračkárny, vnučka si zakňourá, že by chtěla panenku. Ano, přiznám se, nemám problém vytáhnout 500 korun, koupit jí plastovou panenku. Holčička si to nese domů jako svátost. Ale víte, co mi vadí? Že za 3, 4 týdny neví ani, kde ji má. A teď mi řekněte, jak vytvořit dlouhodobý vztah. Ale všimli jste si, že tyto příklady mají něco podobného? A uvědomil jsem si, že tohleto krátkodobí je potěšující prvek. Ale potěšení v našich životech vyprchává. Přesto je hrozně důležitý. A pokud si vzpomenete na nás, nebo se zamyslíte na náš motivační ekvalizér, to znamená cílové položky, racionální investice, přítomné položky, emoční investice, mě to baví. Jarda Jágr má radost z hokeje a honí se za potěšeníma. Je to úplně něco jiného, než když se honíme jen za potěšeníma. To znamená, začal jsem si uvědomovat, že je nutný rozlišovat mezi tou emoční hodnotou k čemu a jak je získána. To je hrozně důležitý. Dámy mi odpustěj. Zamyslete se, kurtizány byly pro potěšení muže. Budovat na tom silnou emoci k ženě a respekt a celoživotní lásku, asi všichni se shodneme, je opravdu totální hloupost. Ale jak to, že u těch dětí to nevnímáme? Jak to, že to nevnímáme na společnosti obzvlášť? Na celé společnosti. Všimněte si, nám se zvyšují hrubý domácí produkty, zvyšuje se nám ekonomický parametry života, ale zároveň zvyšuje se nám plýtvání. Já si vzpomínám na svoji babičku, které, když zůstaly 2 brambory na talíři, tak se sakramensky přemýšlela, jak je bude repasovat k večeři. V současnosti podívejte se, jaký máme k tomu, a teď to řeknu, vztah. A jak chcete zastavit plýtvání? Tím, že budeme o tom racionálně jenom mluvit? A najednou zjistíte, že tím řešením je, že k těm věcem musí mít vztah. Jak ale můžu mít silný vztah ty panence, kterou koupím tady svý vnučce, jak můžu mít vztah k věcem, které jsou potěšující, když vyprchává? Já potřebuju tu dlouhodobý vztah, neboli tu radost. A uvědomili jste si, že vlastně i ten člověk, který žije z potěšení do potěšení, to znamená jedno potěšení vyprchá a on potřebuje nový a nový, tak těm lidem, odpusťte mi, říkám, že jsou cíloví feťáci. Oni vlastně neustále se honí z potěšení do potěšení. A teď se zamyslete, když jsem se ptal studentů, baví tě peníze, nebo tě baví vydělávat peníze,
tak si uvědomíte, že ty peníze, bavíme peníze, to je ta emoční vazba k těm cílovým položkám, k těm potěšujícím položkám. Proto takový člověk, a odpusťte mi ten výraz, já jim říkám, že je cílovej feťák, protože ono to jde špatně skončit. On je to vlastně fet. Jedno vyprchá, potřebuje nový. Vyprchá, potřebuje nový. A tato věc, která samozřejmě je nastavená možná už z 80. 90. let a ve své podstatě je to něco, co ovlivňuje celospolečenský vývoj. A já jsem přesvědčený, že to ovlivňuje právě i etiku společnosti, energii společnosti. Tak si uvědomíte, že toto je potěšení. Ale baví mě vydělávat peníze. Je ta dlouhodobá, mě to baví dnes, včera, zítra, pozítří a k tomu chci potěšení. A když ho nemám, je to stejně baví. Jardu Jágra baví hokej stejně, i když to potěšení už nemá. Miloš Forman miloval to, co dělal a honil se za potěšeníma, chtěl pracovat v Hollywoodu, v těch nejlepších ateliérech světa, chtěl ty sošky, ale především měl radost z toho, co dělá. A to je ta věc, že v těch krizových situacích, když pak dojde k tomu, že se dostanete do situace, já vám dám příklad, kdy například celospolečensky nebo v rodině potřebujeme vlastně řešit nějakou situaci. Dám příklad, že musíte těm lidem ty potěšující prvky snížit. Zamyslete se, honí se za potěšeníma a má je v práci, má je v životě a teď najednou mu je musíte odevzdat nebo snížit, prostě je krize. Musíme jít trošičku dolů, nemůžeš jezdit v Superbu, budeš jezdit v Octavii nebo ve Fabii, blá, blá, blá. Jak se takovej člověk zachová, když mu ty potěšení vlastně vemete nebo snížíte? Utíká jinam, kde ty potěšení mu dají. Logicky, protože on tu činnost z důvodu těch potěšujících prvků dělá. Jak se ale zachová člověk, který má radost z toho, co dělá, a zároveň se honí za potěšeníma? A to jsem si uvědomil, že ty úspěšní právě tohle mají a proto možná je tu jedna z těch ingrediencí toho úspěchu. Oni totiž, když to potěšení nemají, ale ten hokej je dál baví, ukážu to třeba na tom Jaromírovi, miluje hokej a honí se za potěšením a teď to potěšení nemá. Prohraje zápas nebo prohrál zápas, nedal gól, nedostal se na led v přesilovkách, tolik, neměl tolik. Šel jinam? Ne. On zvyšoval tréninkové dávky, aby to potěšení urval. To znamená, je vám jasný, s jakou společností, s jakým týmem, s jakým jedincem dokážeme se stát úspěšným, ti to utečou z boje a hledají to ve vnějších prvcích. Tento styl, tento nastavení, to naopak vlastně si proto jde. Překážka, ne, já zvyšu výkon. Překážka, já uteču. Proto vlastně ta ingredience toho, že nebo ty konotace toho, že máme ten pomyslný stav na té nule, má opravdu neskutečně mnoho konotací, které vedou k tomu, že ten člověk je úspěšný. A jedna z nich je tady překonávání překážek. Já jsem si to uvědomil, že vlastně teď budu trošku provokativní, že ono se nám to dostalo i do osobních životů. Když se zamyslíte velmi, velmi provokativně a dámy mi odpustí, hypotetická Anička, zas nejste to vy, co na mě koukáte, nikdo ani, to je moje hypotetická Anička. A ta hypotetická Anička chodí s chlapcem, takým hokejistou, fotbalistou, 20-letá slečna, a chodí s chlapcem kvůli cílovým položkám. To znamená, ta holka chodí s tím chlapcem vlastně trošičku z důvodu těch benefitů toho vztahu. Ona má velmi silnou emoční vazbu k jeho kreditní kartě, ale emoční vazba té Aničky k tomu chlapci je otazník. A víte, já vám vlastně řeknu, že když tam tak nějak jako sem tam tu Aničku vidíte, tak já vám řeknu, že ji chápu. Víte proč? Protože ona podlehla těm potěšujícím prvkům toho vztahu. Ona přijela na huse do Prahy, najednou má Mercedes, VIP akce, Karibiky, má tam najednou benefity z toho, že jo, televize a já nevím, co vše. Ona je zaplavena potěšujícíma prvkama.
Já vám dokonce můžu říct, že reálně, když jsem ji potkal, když jsem vycházel z Holešovický haly, když jsem trénoval Spartu a ona tam chodila kolem toho Mercedesa, který ho jí ten klub koupil, a tak mi říká, trenére, já s tím ani snad nebudu jezdit do obchoďáku, teď by mi to někdo otřel a to je taková škoda, tak krásný auto. A říká, no opravdu, to je nádherný auto, co máš, a tak dále, a tak dále. Za 2 roky, no a co, tak má Mercedesa. Stalo se to normalitou. Jela poprvé do Karibiku, měla z toho měsíc průjem. Jela po 10., byla nasraná, že je to daleko. Chápete, to je potěšení. Chápete, že z celé společnosti na potěšujících prvcích vlastně se nikdy nedostaneme k těm hezkým emocím, pokud půjdeme jenom z potěšení do potěšení. A teď se zamyslete, co by musel dělat ten sportovec nebo ten partner, aby vlastně ta holka byla neustále v těch pozitivních emocích. No tak buď má 2 možnosti, nebo to vemte do firmní kultury. Co může dělat ta firma a taky co se děje? Furt zvyšují a zvyšují benefity. Dražší a dražší kabelka. Jedna možnost. A nebo zrychlujete. To znamená, obojí je ekonomicky neúnosný. Ať už celospolečensky, nebo myslím si i pro pány i v tom vztahu. A víte, co je na tom ještě to nejhorší? Teď budu hodně rejpavý. Že po těch 2 letech moje hypotetická Anička, která na mě v žádném případě nekouká, tak tam najednou vlastně ty potěšující prvky, které na začátku jí dělaly tu pseudo radost, to potěšení, tak po 2 letech jsou vlastně normalitou. Už žádnou radost vlastně téměř nedávají a ona je opět v tom subjektivním světě vlastně naštvaná. Něco jí tam chybí. Chybí tam ta radost z toho vztahu, pokud tam samozřejmě není. A i tato dáma potom má daleko větší sklony k neetickým jednáním. To znamená, jak to tam bývá, tak se tam někdy objeví nějaký kominík, zahradník, fitness trenér, že jo, finanční poradce, soused a já nevím, kdo všechno. A teď se zamyslete, a myslím to zcela vážně, není krásný, milá Aničko, když miluješ kluka a on má tu kreditku? Úplně na rovinu, já chci obojí. Já nechci, aby vyznělo tady, že Línek je nějaký sluníčkář a říká, je, mějme se rádi, pojďme si zaspívat, kašleme na výsledky. Vůbec ne. Já bych nemohl pracovat ve vrcholovém sportu, tam jde jen o výsledky. Ale jsem si přesvědčený, že když tam máte tu silnou emoční vazbu k té činnosti a dělá vám to radost, tak ty výsledky máte předpoklad, že budou větší, lepší. Ale tím, že budu dělat tlak na ty výsledky a vytvářet silnou emoční vazbu k výsledkům, tím nevytvořím to, že by ty výsledky měly být lepší. Dokonce jsem přesvědčený, že z dlouhodobého hlediska to ty výsledky vlastně stahuje, snižuje. A abychom o tomhle mohli mluvit a uvědomili si, kde se stala příčina, protože starší generace mi často říká, hele, ale to bylo za nás, my jsme to... Tak já jsem si vlastně uvědomil jednu velmi podstatnou věc. Pojďme se na to podívat, protože to je něco, co si podle mého zasluhuje trošičku pozastavení. Víte, já často slýchám a mám to štěstí, že jsem se několikrát setkal s panem profesorem Bártou, naším významným celosvětově známým egyptologem, a bavili jsme se o konci civilizacích a tak dále. A on mi říká, že tyhle body zlomu, že už tu bylo v historii několikrát a že tady civilizace různý spadly a zase budou nový a tak dále. A má těch 7 bodů, těch zániků civilizace, a že to je z důvodu zdrojů anebo z důvodu energií a já nevím co všeho. A já jenom povídám, jestli neprocházíme bodem zlomu, a o tom se s ním i bavím, jestli tenhle bod není nějaký atypický, není přece jenom jiný. A já se vám budu snažit vysvětlit, proč si myslím, že je jiný, a o tom spolu třeba i diskutujeme. Zamyslete se nad tím. Civilizace, nebo my lidé, já nejsem antropolog, ale jestli jsme tady 100 000 let, někdo říká 40, že podle toho, kdy považujeme homo sapiens jako takovýho, tak si vemte, že jsme tady a v tu celou tu dobu vlastně odtlačujeme nějaký nedostatky. Jo? Furt bojujeme vlastně, aby jsme se uchránili svůj život.
To znamená, že žijeme v nějakém nedostatku. Pouze pouhých, a to je ten bod zlomu, 20, 30, 50 let, podle toho, jak v jaké části světa, žijeme v době nadbytku. Celou dobu jsme žili v době nedostatku. Pak tady byl ten Hegel, o kterém jsem mluvil, a ten říkal tu definici, že nejstarším motivačním prvkem je otlačování negativ. A následně, teprve evolučně, filogeneticky se objevila tady možnost aktivně vybírat to pozitivní. OK, bod zlomu, že jo? Nedostatky a pak aktivně vybírat to pozitivní. Schopenhauer. Schopenhauer řekl krásnou větu. Lidé dokáží žít buď v nouzi, otlaču negace, anebo v nudě. Jakoby pak už bylo zase nějaká pasivita. A Esterlin přišel s úžasnou teorií, ekonom, sociální psycholog a ekonom, který vlastně hovoří o tom, že pozitivní emoce v člověku stoupají adekvátně s jeho prostředím, v kterým jaksi blahobytně vyrůstá. To znamená, když se zvyšují ekonomické parametry společnosti a mýho života, zvyšují se zároveň i emoce. Ekonomika tady bude a emoce, dejme tomu, tady. Jakmile ale však dojde k tomu, že my tu ekonomiku budeme táhnout dál, to znamená, se omlouvám opačně, emoce a ekonomika, tak tu ekonomiku budeme táhnout dál, víš, tak najednou on říká, do určitého bodu tahneme spolu i tu emoci. To znamená, čím více peněz máme, čím blahobytnější společnost máme, tím jsme jakoby v subjektivním světě jaksi pozitivnější. Ale platí to jen do určitého bodu. Od určitého bodu, když budete zvyšovat dál ekonomické parametry společnosti, rodiny, sami sebe, tak najednou ty emoce začnou stagnovat a z dlouhodobého hlediska klesat. A já jsem si vždycky kladl otázku, proč v současném světě, který je vlastně ekonomicky, ať chceme nebo ne, tak žijeme v nejlepší době lidstva tady u nás. Dobře, v nejlepší době u nás. Ale jak to, že nám přibývá lidí na antidepresivech, přibývá nám lidí, kteří neusnou bez prášku na spaní, přibývá nás sebepoškozování malých dětí a musím to i říct, přibývá nám sebevražd. Tak my vlastně jakoby s tím souzníme, s tím, o čem mluvil Esterlin. A pak mi jde dál o to, že si uvědomíte, že vlastně o tomhle bodu zlomu možná mluvil i Masaryk. On napsal Docenturu, já jsem ji musel, v uvozovkách musel přečíst, když jsem dělal ten druhý doktorát, jinak bych se možná k ní nedostal, ale přiznám si, že mě zaujala z jednoho prostého důvodu. Masaryk dělal svoji docenturu ve Vídni v roce 1890-91 a Vídeň v té době byla evropským velkoměstem, který měl neplahý primát. Na 100 000 obyvatel mělo údajně nejvíc sebevražd. A Masaryka zajímalo, jako sociologa, teologa, filozofa, psychologa, zajímalo, proč se to tam děje. A hypotéza zněla, nebo úvahy zněly v tom v smyslu, že asi největší skok sebevražda mají lidé, kteří jsou na tom ekonomicky nejhůř. To znamená lidé, 4 děti, 1 boty, neuživím je, zoufalství, tak páchají sebevraždy. Paradoxem bylo to, že výsledkem byl úplný opak. Největší sklon k sebevraždám v té době měli šlechtické rody. Jakoby nám poslal message 100 let dopředu, jednoho dne i vy budete ti šlechtické rody. A pak jsem to začal vnímat i ve firemní kultuře. Myslíte si, že když budeme mít ještě hezčí kanceláře ekonomicky, že budou lidé milovat víc svoji práci? Myslíte si, že když budeme mít hezčí ulice, hezčí města, že budeme mít hezčí vztahy mezi lidma? Myslíte si, že souvisí tyto ekonomické parametry opravdu v současnosti s pocitem pozitivních emocí v tom jedinci? Ano, do bodu zlomu ano. Jestli bychom měli kanceláře ve sklepě, ve vlhku, bez oken a dali byste mi kancelář, která je jaksi s oknama a blablabla, s klimatizací, ano, tak se mi ty pozitivní emoce zvýší. Ale pokud dostávám čím dál lepší a lepší,
opravdu ty emoce už se možná nezvyšují. Respektive zkracuje se ten čas, kdy mi to tu radost dělá, vidíte? Zkracuje se čas, dostáváme se do potěšení. Proto možná tady nad tím bodem zlomu se společnost spíš honí už za potěšeníma, protože ten ekonomický nadbytek nám udělá chvilkovou radost. Ale ona vyprchá. Kdežto tu dlouhodobou radost nám to dělalo v okamžiku, kdy tam byl nějaký daleko větší zlom odtlačování negativ. A z tohohle hlediska já musím dát těmto lidem zapravdu a ptám se jenom, jestli nemluví o tom stejném bodu. Schopenhauer, nuda, nouze. Hegel, odtlačujeme negace, aktivní výběr toho pozitivního. Masaryk nám ukázal jasný bod zlomu, kdy máme větší problémy se svým subjektivním světem. A tak dále. Dokonce bychom i tento bod zlomu mohli najít i v Darwinově teorii. A já z tohohle jsem si tak nějak sestavil svoji hypotézu o tom, jakým způsobem vlastně my můžeme k této věci přistupovat a jak jsem si to vlastně zabudoval do toho svého koučovacího systému. Uvědomil jsem si, že třeba před 50 lety, dejme tomu, byl takovýto výběr potravin. Všimněte si, že před 50-60 lety v černobílém filmu nevidíte obézní děti. V současnosti máme daleko větší možnost výběru potravin. To znamená, ano, blahobyt, svoboda, wow, úžasný. Je tu jeden velký problém. Co když na té cestě k tomu blahobytu jsme se dostali právě do toho klíčového bodu zlomu, který je charakteristický v tomto případě čím? Že máme tady dvě krásné cesty. Jedna, život bez limitu. Ano, tato doba nám umožňuje vlastně téměř 24x7 jíst. Takovou svobodu v jídle máme. Co tím chci říct? Ano, má to něco chuť, zastavíte si u benzínky, McDonaldy, KFC, přijete ve dvě v noci domů, pizza go home, KFC, anebo si dokonce, když už na všechno jaksi, tak nás nesklamou ledničky nebo mrazáky. Život bez limitu. Tento život bez limitů, který byl tady taky, jenom limity dávala doba, když to řeknu velmi ošklivě, ty děti se přejídat vlastně nemohly. V současnosti ale, díky tomu, že žijeme dál mnozí bez toho limitu, tak samozřejmě to má následné konotace k našemu životnímu stylu. Že? Nadváha, obezita, diabetes. Nás to vlastně jako společnost ničí. A teď jsem si uvědomil, že vlastně k čemu nám je potom ta svoboda. A tady máte další filozofické konotace, které si najdete třeba u F.X. Schaldy, který říkal, že svoboda, která implicitně neobsahuje limity, je pro nositele svobody destruktivní. Ale pozor, potom by znamenalo, že ta doba dřív byla vlastně lepší. Nebyla lepší. Víte proč? Ona neumožňuje tu druhou cestu. A ta druhá cesta je právě ta Heglova. Aktivní výběr toho pozitivního. To znamená život s limitama. Co to je život s limitama? No jestliže si mám aktivně vybírat něco, tak už mě to limituje. Od 7 večer nejíždí, dáš si pocit tuky, cholesterol, bla, bla, bla. To znamená život s limitama. A teď jsem si uvědomil, že to trošku rozděluje společnost. Někteří neumějí žít s limitama, jiní umějí žít s limitama. A já jsem si uvědomil, kdo je to ten, kdo umí žít s limitama, jaký je rozdíl, protože když pracujete s oběma typama lidí, tak si uvědomíte, že někteří to mají, někteří to nemají. Co ti, kteří mají ty limity, umějí s nima pracovat? Tak najednou si uvědomíte, že mají dva zdroje energie, morálně volné vlastnosti. Vzpomínáte, to je ten zdroj, který nebaví mě to, ale stejně to dělám. A druhá možnost jsou emoce. Mě to baví.
To znamená, opět jsme u těch dvou pístů, proto říkám, že člověk jede na dvoutaktní motor, kdy energie má buď morálně volných vlastností, dělám něco, co mě nebaví, ale dělám to proč, protože za to mám nějaký motiv. Plno lidí chodí do práce, vůbec je nebaví, ale vtáhnou morálně volní vlastnosti, aby si vydělali na hypotéky a tak dále. Údajně v České republice chodí 80% lidí do práce, která je nebaví. Je to relativně smutný příběh, protože když se zamyslíte nad tím, že půl života trávíte někde, kde vás to nebaví, tak samozřejmě je to opravdu smutná věc. A je otázka, jestli já s tím něco mohu dělat nebo nemohu. K tomu se dostaneme. Ta druhá možnost je krásná, mě to baví, mě baví zdravý životní styl. A tam si uvědomíte, že to je to kouzlo té emoce. Ta emoce totiž, jak jsme si říkali, implicitně obsahuje limity. To znamená, ona sama sebe limituje. To znamená, když mě to baví, tak mě to vůbec nevytěžuje. Já to dělám rád. Já se rád limituju, když mě to baví. Proto se vracím k té Bhagavad Gítě, která říkala, že láska je nejsilnější energie ve vesmíru. A teď se zamyslete nad otužilostí, jo? Protože to je další problém naší společnosti, neboť jsem slyšel, že největší optimalizace nákladů VZP by byla, kdyby jsme nebyli otylí a zároveň byli otužilí. Zamyslete se nad otužilostí. Proč by někdo hlídal otužilost malých dětí před 50, 60, 70 lety? Děti chodili, vstávali do 15 stupňů, vyhasli kamna, chodili 2-3 kilometry pěšky do školy, protože, já nevím, to neměli auto a já nevím, co všechno. Pršelo, sněžilo, no nekoukej, jdeš do školy. O víkendu netekla teplá voda, smradlavej spát nepůjdeš. Chci tím říct, že limity doby života otužovaly přirozeně. Žádná maminka, tatínek, nikdo to nemusel hlídat. Díky blahobytu, zaplať mámu za něj, ale máme často přetopený byty, přetopený školy, autem až do první lavice, ono mrholí, maminka vyběhne s deštníkem, aby se miláček nerozmočil. Máte nulu, tak mu dáme 2 šály, 3 čepice a já nevím, co všechno, zabalíme ho do igelitu. Ohromně mu ubližujeme. A pokud tohle často říkám nějakých divadlech, tak se většinou tam ozve nějaká dáma a říká, no a jak to mám v současné době dělat? Ty auta, já to potřebuji. Já povím, Ježišmarja, to je samozřejmě, že v současné době už to bez tohohle nejde, ale běžte touto cestou, limitujte. Jak to myslíte? Tak spěte v 16, v 17 stupních, mějte doma 20 stupňů, poslední 20 vteřin vypnete červený kohoutek, limitujte se. A ta dáma většinou si v klidu sedne, protože pochopí, že by to musela dělat taky. Že to nemůže chtít jenom po tom dítěti. To znamená, najednou si uvědomíte, ano, limitace. A víte ten největší princip, který tady v tom je, ten bod zlomu? Do toho bodu zlomu jsme ty negace odstraňovali. Nikdo nechtěl, aby naše děti chodili 2 hodiny do školy. Nikdo nechtěl, aby x dětí umíralo u porodu. Nikdo nechtěl, aby naše děti měly hlad a my jsme měli hlad. Ale došlo to do určitého bodu, kdy už nepotřebujeme odstraňovat určitý negace, ale potřebujeme naopak z hlediska určitý edukace, rozumu a citlivosti ty překážky do toho života vracet. Řekněte mi, jak jinak chcete otužit sami sebe, než se vystavovat cíleně s rozumem a edukací chladu. Já to jinak neumím. Já si tam ty překážky musím vkládat. V současné době už ta doba mě vlastně ve své podstatě neumožní, abych já byl otužilej, pokud to cíleně nevyhledávám. Vidíte, Hegel? Aktivně vyhledávat to pozitivní. Pokud by se nám podařilo ve společnosti aktivně vyhledávat zdravý životní styl, chápete, kolik nemocí, chorob, kolik problémů a kolik ušetřených peněz by VZP mělo? To znamená, tento bod zlomu je přece jenom jiný než ty civilizační body zlomu, o kterých mluvil profesor Bárta. A pojďme se podívat k motivaci, protože to je něco, co člověka taky zajímá. Plno lidí mi říká, víš, to za nás nebylo a tak dále, nám něco řekli, my jsme to udělali, racionální informace vedla k akci. Ano, zamyslete se a rozdělme to opět do toho bodu zlomu. Motivujte hladovou lvici k lovu. Hladová lvice stačí, když ví, kde je antilopa.
A dokonce berte to inspirativně. Když takový hladový lvici podáte racionální informaci, jak uloví tu antilopu, to zná poběží doprava doleva, tak všimněte si, že ta racionální informace vedla k akci. Ten člověk vám ještě navíc poděkoval. Co tím chci říct, to je doba, kdy starší a generace moudrých předávala své informace mladým, předávala jim informace, jak ulovit, ti za to byli vděční, proto měli respekt, protože ti, kteří jim to dávali, měli navíc právě ty zdroje, ty informace a tou energií už bylo to nouze, že já musím ulovit. Jenže zamyslete se, po zlomu motivujte přežranou lvici k lovu. A nejenom si uvědomíte, že z hlediska toho racionální hedonismu, v kterým se teď vlastně radikální hedonismus, v kterém se teď často objevujeme, tak z hlediska toho vlastně si uvědomíte, že najednou dáte antilopu, přežraná lvice, já ji vidím, dáte tam ještě benefity, aby antilopa byla vidět víc, taky ji vidí. Dokonce máte pravdu a řeknete, když poběží doprava, doleva, ulovíš víc. Často vám ti lidé řeknou, já vím, ale už ta lvice neběží. To znamená, tento model nemůže už fungovat v této době. Proto nám plno věcí vlastně z hlediska motivačních nefunguje. A zamyslete se, kdy přežraná lvice začne lovit tak intenzivně jako hladová. A dojdete ke třem možnostem. Jedna možnost je velmi nepříjemná, to znamená, vy z ní tu hladovou opět uděláte, přijde válka, nějaký velký kolaps civilizační a my opět budeme ty hladové lvice. A nebo ta lvice má morálně volné vlastnosti, je z domova, naučena z kultury, ze společnosti, musíš pracovat, musíš být poctivý, aby si chodil, bez toho to nejde, abys měl na nájem, abys měl na byt, abys měl na slušný život. Má morálně volné vlastnosti. A opět jsme zpátky, ten nejelegantnější způsob, že mě ten lov baví. Pak neřešíte, kolik antilop jste ulovil. A vás to baví. Jsme opět u té emoční hodnoty. A já jsem si uvědomil, že tady ten zlom je něco, co možná plno civilizací předtím, o kterých mluvil pan Bárta, možná vlastně nezvládlo. Egypt, Řím, nevím. Ale pravdou je, že když jsem byl v Himalájích loňský rok, tak jsem tam učil chvíli v nejvýš položené škole, v Mulbeku, v základní. A ta základní škola byla charakteristická tím, že začínala v 10 a končila ve 2. A teď se zamyslete, ty děti chodily až 2 hodiny do školy pěšky, 2 hodiny pěšky ze školy, proto začínala v 10. Zajímavý na tom bylo prvňáčci, prosím, Himaláje, ne asfaltka, Himaláje. Z nějaký vesničky jdete 2 hodiny pěšky do školy, 4 hodiny se učíte, jdete domů zase 2 hodiny. Ty konotace, které tam vidíte, byly například tím, že ty limity tohoto života znamenají, že tam nevidíte dítě s nadváhou. Ono by tam nedošlo. To znamená, jakým způsobem ale chceme udělat, aby ty děti nechodily 2 hodiny pěšky do školy, žili tady v Evropě, ale neměli tu nadváhu. A najednou zjistíte, že ta cesta jediná je ty limitace. A já jsem si tam vlastně i uvědomil, že to, co se často říká, že špatné časy vytvářejí silnou společnost, silná společnost vytváří dobré časy vytvoří slabou společnost, slabá společnost vytvoří špatné časy. A uvědomil jsem si na tom, že vlastně Asie jede nahoru, Evropa možná jede dolů. A nemohl jsem se s tím smířit a říkám si, sakra, proč? Teď přece dobré časy můžou vytvořit ještě silnější populaci. Ale vyžaduje to jednu věc, že si aktivně z těch dobrých budeme vybírat to nejlepší a to nás posune. A aby jsme byli schopni si vybírat to nejlepší, potřebujeme jít touto cestou. A to je ta cesta té limitace.
A abych tohle ještě ekonomicky podpořil, tak jsem měl to štěstí, že jsem před 14 dny byl na přednášce pana Singera a uvědomil jsem si tam při jeho povídání jednu věc. Teď mi neberte úplně za slovo, respektive za čísla. On hovořil, že v roce 2008 Čína měla 3% celosvětové ekonomiky. Dnes 28%. Slyšíte dobře. Evropská unie ve stejný rok, kdy Čína měla 3%, měla 29%. Třetí nejsilnější ekonomika světa. Dnes 24%. Všimněte si, že to, co říkal ten Int, že asijské děti převálcují evropské, tak v konotaci tohoto grafu a v konotaci čísel mě až mrazí, jakým způsobem vlastně dochází k tomu naplnění těchto věcí, těch prognóz. A já jsem přesvědčený, že pokud půjdeme tou cestou těch limitů, tak ve své podstatě to je jediná možnost, která vlastně nám nastaví tu vyšší motivační rychlost, já tomu říkám motivační turbo, což je ta láska. Do té doby, když jdu z nějakých negativních věcí, tak tam to není láska. Tam je to potřeba. Protože mě je zima a já chci teplo. Já mám hlad a já se chci najíst. Odpusťte mi ten výraz, já se z těch sraček chci dostat pryč. Ale když už jsem v hezký době a já chci svým způsobem se neustále dál vyvíjet, tak pak je jediná možnost, že já z té hezký doby si budu vybírat to nejlepší a díky tomu vlastně budu růst, jenže to vyžaduje práci sám na sobě.